Tak a už stojíme před samotným pódiem, o kterém jsem mluvil před chvílí. Není příliš velké, ale je především určeno pro ty hlavní představitele, kteří se samozřejmě zúčastní. No a už máme tady to ohňšťátko, je trošku menší, protože jako menší, protože to má velký oheň, to je takový trošku paradox, ale nevadí. Samozřejmě mluvil jsem taky o stožáru, tady můžete vidět, že úspěšně padlou májku, která tady přetrvávala. No a tady je ona díra, no. Nechtěl bych tam spadnout v žádném případě. Na druhé straně můžeme vidět hangár takzvaný, který postavili horažďovičtí skauti. Musím říct, že rychleji než sušičtí to naše týpko. No, ale teď zpátky k týpku, dochází ke změně. Jak můžete sami vidět, další pokus opět nevyšel a Ali už tam bortí zdi, jak se říká. Tak máme tady samozřejmě nějaké stánky, kde bude probíhat nějaké občerstvení, že ano. Jak můžete vidět po prostřed takovou kostřičku, kterou postavili hartmanští. Zatím se mi ještě nepodařilo zjistit, k čemu je určena. Nicméně, za ní můžete vidět pracujícího šéfíka, omotán skautskými symboly, jak přibíjí na kříž v lejku. Ano, ano, správně, správně. Jedeme, hoši, jedeme. A je to vzhůru nohama. No a teď už se dostáváme přímo k zázemí, kde všechno vzniká. No, tady můžete vidět zbytky pod oběda, ale nevadí. Vedle je samozřejmě rušná silnice, ale nic na plat. Tak. No a tady už samozřejmě meč vidí. Teď bych poprosil doktora, aby vám rozdal průvodky podle družin. Cože, já se vás budu volat. Takže surikaty. Paní. Přišli rozebrat mapy. Pohov! Start závodu!
zpátky, to si určitě.